Tak to nevím, co to bude za film. Budeme se na to muset kouknout. Rodinná sága, která vám bude nebezpečně povědomá. Profesorka Hnilová stejně říká, že jsem hluchá jak poleno. Ty? Krev mé krve? Při desetiletí temné části naší historie. Teď není čas na hrdinství, Jindro. Nikdy nebyly větší čas na hrdinství. Tři filmy, kde máme roli my všichni. Já bych mám nebyl sám, trilogie, která vám odhalí, co předcházelo filmu, který tak dobře znáte. Dávám bolševikovi 2 roky. Maximálně 3. Ještě jsme nalili olovo. Milujeme. Pozor, ani nedutat. Tadá! Pravá vídeňská práce. Já už se nemůžu dál tvářit, že se nic neděje. S dovolením. Dobrou noc. Zahradnictví, rodinný přítel, dezertér, nápadník. Pozor, deputace, pozor, pozor! Komunista Zíka za své hříchy pyká! Příběh o těch, kteří zůstali, a těch, kteří utekli.